známe to i z filmů, že vlastně se ukazuje vždycky ty dvě tváře toho gangsterského života. Jsou to ti otcové rodin, prostě ti jakoby, veselí chlapíci, kteří prostě večeří, že jo, doma a vyprávějí si vtipy, jak teda se měli pěkně. A na druhou stranu jsou to přes den dělají tam prostě strašné věci, zločiny a tak dále, takže právě o tomhle ta hra je. Peníze hrajou velice důležitou roli v příběhu. Na několika částech hry, v několika částech hry musí ten hráč získat prostě určitý finanční obnos z nějakých důvodů. A dají se vydělat různýma způsoby a samozřejmě je tam třeba postava nějakého majitele autovrakoviště, která vykupuje za poměrně levný peníz auta do šrotu. Dají se tam dělat nějaký takový postranní mise, kterýma se dají vydělat peníze a samozřejmě i za plnění té hlavní dějové linie, tak získává prostě hráč za ty splněné úkoly nějaký finance. Lze utrácet samozřejmě ve městě, jsou tam ty různé obchody. Jsme viděli ten obchod na tu úpravu těch aut. Pak můžeme nakupovat oděvy, nějaké to jídlo, pak nějaké pozdější části hry si koupí svůj vlastní byt. Takže vlastně na tohle mu ty peníze slouží, ale nemáme to tam, že by to byla nějaká herní mechanika, tak jako třeba v RPGčkách, my ty peníze používáme spíš jakoby součást té fikce. Samozřejmě máme tam fungující policii, takže je potřeba určitým způsobem dodržovat pravidla, protože chceme, aby to město působilo reálně, aby ten hráč tam nefungoval jako nějaký úplný alien. Ale ta policie přece jenom má svoje omezení, to znamená, že ne všichni ti policajti jsou vybaveni digitálníma radarama, takže nedokážou zdetekovat zas až tak přesně tu rychlost, když ji třeba překročí. Co máme tady nový jakoby prvek v té hře je, že policajti jdou i upácet. To znamená, že nenechá se zatknout ten hráč, ale prostě zaplatí si něco malinko, případně zavolá prostě telefonem a nechá odvolat policejní hlídky, které prostě jsou v patách. A potom v pozdější části hry plánujeme, že i vlastně ten hráč už je známý, je mafián. Takže oni jsou ti policajti, že jo, na výplatní pásce, takže otevře dveře, vystoupí. A pan Skaleta, dobrý, jděte. Ta hra, ačkoliv je velice lineární, protože jenom ta linearita nám umožňuje skutečně silný příběh, tak i přesto jsou v tom příběhu prostě různý, jakoby, dalo by se říct větve, nebo že se to dá řešit různýma způsobama, hráč může dělat takový různý rozhodnutí, nebo si možná i morální dilemata, který potom povedou k nějakým trošku rozdílným, dojde to do nějakých jiných situací a těch konců je více, jsou konkrétně 4 způsoby, jakým se vyvíjí to prostředí, tak nebo i různý detaily v tom prostředí sami o sobě můžou vyprávět příběh. A potom už je ta samotná hra, kde vlastně a ty scény, které jsou neinteraktivní, plynule přechází do scén, které interaktivní jsou, ale není to tak, že by to bylo rozdělené, filmečky vypráví příběh, v hře se střílí, máme to prostě udělané tak, že ve filmečkách se klidně střílí a ve hře se prostě klidně vypráví příběh. Chceme se vyhnout takovým tomu modelu, který mají třeba některé hry, kde vlastně ta hlavní dějová linie, které hráč ví, a pak ví, že třeba tam máš několik postav, které zadávají jakýsi questy. Tenhle model se nám absolutně nelíbí, protože nám připadá strašně umělej. Takže když dám třeba příklad, tak hráč třeba za ráno probudí, jde ven, tak jak normálně, ale najednou vidí, že před barákem se nabourali, tam je nějaká bouračka, auto tam srazilo babku starou, teď hráč tu sleduje, chlápek prostě vyjde z auta, začne prostě nadávat té bábě, že si to dovoluje, že mu rozbila auto, že a hráč na to může prostě zareagovat, přijde tam, jako vezme spravedlnost do svých rukou, zmlátí chlapa, pomůže babce. A první věc, kterou bych možná jakoby tak nějak zdůraznil, je to, že se snažíme o poměrně realistický model zraňování a působení zdraví. Pana, kdo dostane zásah a umírá.
hráč samozřejmě toho vydrží o něco malinko víc, ale zas tak moc na tom líp nebude. Takže proto máme kaprovací systém, aby prostě ty zbraně mohly být dostatečně prostě silný, aby ta přestřelka není o tom, že se ti panáci tam pobíhají a střílejí se, ale je spíš o tom, že jsou v krytu, vykupují, číhají, čítají na vodnou chvíli, kdy zautočit, nebo ten hráč může prostě využít těch krytů, oběhnout ty nepřátelé, zautočit na ně z boku. A ten autoheal je tam prostě proto, že stávalo se nám v minulosti, že ten hráč skutečně nějak nevychytal první bitku a pak celou hru hrál s tím nejmenším kouskem zdraví a hledal tam prostě nějaký lékárny a strašně to odvádělo pozornost od té atmosféry a toho celkového zážitku, takže ačkoliv tenhle prvek třeba není úplně nejrealističtější, tak z hlediska vcítění toho hráče do té hry to považujeme za velice kladnou věc. Snažíme se k tomu přistupovat tak, aby to právě doplňovalo ty dva hlavní cíle, o kterých jsem mluvil, to znamená, aby to bylo autentický, aby ten hráč měl pocit toho vnoření do toho světa, toho prostě té atmosféry, tak aby nám to podporovalo i tu vyprávěcí složku. To znamená, třeba to přijde, jak jsme tady mluvili o tom střílení, tak třeba od covery. Snažíme se, aby v těch misích, nebo v těch, prostě, těch situacích, aby tam bylo prostě minimum nepřátel, protože my nechceme, aby to bylo jak v nějakých hrách, kde prostě nabíhají desítky nějakých prostě ozbrojenců, protože to vlastně není logický a není to ani žádoucí. Máme ty mechaniky nastavené tak, aby přestřelka, když tam v misi budou čtyři panáci, aby byla prostě zajímavá, atraktivní, dechberoucí, prostě adrenalinová. Ale k té obtížnosti hry samozřejmě jde nám o to, aby ta hra byla přístupná co nejširším vrstvám hráčů. To znamená, že na největší obtížnost bude to skutečně jednoduchý hrát, aby si to zahráli lidi, kteří běžně hry nehrajou, protože myslíme si, že ten příběh je natolik atraktivní a zajímavý a i celkový to zpracování, že by to mohlo nalákat i lidi právě mimo tu hráčskou obec. Obtížnosti je tam víc, lze je nastavit na začátku hry, ale bude se i dynamicky měnit podle toho, jak ten hráč bude hrát nebo až nebude uspívat. A co se týče toho modelu zdraví, tak máme takový systém, že se to zdraví do určité míry doplňuje, ale ta maximální hodnota klesá a pokud prostě ten hráč jakoby vyčerpá tímhle způsobem, tak bude potřebovat se třeba najíst nebo napít, aby se to doplnilo, aby mohl se vždycky doplňovat ten autoheal do maxima. Plánovaný vydání je v roce 2009.